pohádky. Tera pohádky, šeptá hlas. V každé z nich najdeš kousek z nás. Léčí špatné sny i smutky, v náruči vlídné terapeutky. Kapitola 3. Bouřka v těle. Druhý den se nebe mračilo už od rána. Mraky visely nad školkou jako těžký peřiny a Tonda měl divný pocit v břiše. Takovej nafouknutej, jako když se mu nechce na oběd, ale přitom je hladovej. Ani pořádně nadechnout se nedalo. Vzduch byl vlhkej a šortky se mu nepříjemně lepily na zadek. Cítil, že se něco chystá. A taky, že jo. Když po školce odpoledne dorazili domů a máma odemykala dveře, už to začalo. Cink, cink, bum, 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 tarata. Hrály malé krupky ledu na jejich plechové střeše. Nejdřív to bylo docela vtipný, ale během pár vteřin už z nebe lítaly bílé ledové kuličky. Byly tvrdý jako skleněnky. V Tondovi jakoby všechno zamrzlo. Jakoby i on se najednou proměnil ve skleněnku. Moc si na ně chtěl šáhnout, ale nedokázal se ani pohnout. Maminka ho rychle vtáhla do sucha pod střížku. Chvíli bylo úplný ticho. Jakoby se celý svět nadechoval. A pak... Bum! Ozval se hrom tak silnej, až se skleničky v kredenci zatřásly. Tonda se okamžitě přikrčil, oči se mu rozšířily, srdce začalo tlouct jako palička do bubnu a ruce se mu třásly, až se mu vysypaly pastelky z kapes. Maminka ho vtáhla do předsíně a jak si rozvazovala tkaničky, zadívali se na sebe. Mami, zašeptal Tonda a zabořil hlavu do jejího břicha. Maminka ho objala a cítila jeho napnutý tělíčko. Věděla, jak moc nemá rád bouřky. Dřepla si k němu a podívala se mu do očí. Už se jí drala na rty slova neboj se jako blížku. Ale pak si vzpomněla, že někde v nějaký rodičovský knížce četla, že říkat někomu, ať necítí to, co cítí, fakt nepomáhá. Že je lepší tomu člověku pomoct si tou emocí projít, aby ji pak mohl pustit. Potom nezůstane uvězněná v těle. Tak to zkusila. Vidím tě, Toníčku. Tvoje oči jsou úplně kulatý a srdíčko ti buší, viď? Tonda přikývnul. Ty se bojíš, viď? Jo, bouřka. A to krupobytí, je to strašně nahlas. Cítíš strach? Jo. To je úplně v pořádku, řekla maminka a objala ho. Hromy jsou opravdu hlasitý. Většina dětí se jich bojí. I některý dospělí. Mně třeba bouřky nevadí, ale pokaždý si na nádraží zakrývám uši, když zastaví vlák. Všimnul sis? Tonda přikývnul. Jo, děláš to takhle. Ukázal si dlaně na uši. Přesně tak, usmála se. Taky mě to zvukově bolí a děsí. Tebe taky, mami? Jo. No, takže nejsem divnej? Ne, vůbec ne. Najednou udeřil blesk. Za okny se zablísklo a Tonda se znovu přilepil k mamince, jako kdyby mezi něma byl suchý zip. Mami, udělej, ať to přejde. No, to bych moc ráda, Tondíčku. Maminka zapřemýšlela. Co kdybych byla bohyně počasí a mohla poroučet mrakům, řekla maminka. Rozpustila si vlasy. Pomalu se odlepila od Tondíka a začala běhat po bytě a mávat k obloze dřevěnou vařečkou. Tak už dost, ty bouřko nezbedná, volala. Tonda na ní koukal s hlavou na stranu
a začal se trochu usmívat. Tak to by ti moc slušelo, mami. Vylez si na moji palandu, ať to máš k těm mrakům blíž. Teď už se necítil tak skleněnkovitě. Představoval si maminku, jak zapíná oblohu jako na zip a skrze něj už neprojde ani kapička. Problém je, můj miláčku, že já jsem bohyně jen u nás doma. Tam v nebi to fakt změnit neumím. Jak bychom ti teďka mohli pomoct, abys to nějak přečkal? No, já bych si nejradši zalezl s hrdinou do postele, dal bych si sluchátka a hrál Minecraft se Šimonem. Online. A prostě bychom dělali, že se to neděje. Maminka se na něj usmála. Já vím, ty moje lásko. To by fakt bylo krásný. Jenže víš co? Ve středu má Šimon většinou bubnování a hrdina, ten se při bouřkách schovává taky. Vidíš? I on se bojí. Je to náročný i pro něj. Chvilku bylo ticho. Tonda se zadíval na špičku hrdinova ocásku, který čouhal spod gauče a nic neříkal. A teď, když tohle všechno víme, Tondíčku, co bys řekl, že ti teďka pomůže nejvíc? Tonda se zamyslel. Asi chci si tu bouřku nakreslit. S tebou. A představit si, že v oblacích jsou zelený hromotluci, který ty mraky mačkají jako mega velký houbičky na nádobí. A pak jeden řecký bůh, který je komandoval, převrch kyblíků šampaňského a proto teď padají kusy ledu. Maminka se rozesmála. Tak to zní jako plán. Pojď, nakreslíme to. Ale až to namalujem, myslíš, že už bude Šíma doma? Potřebujeme dodělat plot kolem naší Ender dračí farmy, nebo se nám tam naženou zombíci. Maminka se zase usmála. Uvidíme, ty můj zombíku. Teď pojď kreslit. Chci vidět ty zelený hromotluky. Zatímco venku dál řádila bouřka, uvnitř se malovali zelení hromotluci a řečtí bohové všech šumivých kroupových katastrof. A u Tondy pod žebry už nebylo tak těsno. Když sevřel v ruce svou oblíbenou trojhranou tužku, začalo se mu líp dýchat. Byla z nebarveného dřeva a krásně padla do dlaně. Byl to jiný pocit, než držet mobil nebo ovladač. Něco v tom klidu a jistotě toho dřevíčka mu říkalo, nad bouřkou kontrolu nemám, ale nad tím, jak nakreslím zelenýho hromotluka, to teda jo. Maminka udělala kakao a Tonda úplně zapomněl na čas. Tak se zabral do kreslení, že si ani nevšimnul, že se maminka už dávno odebrala do kuchyně dělat večeři. Ucítil vůni krupicový kaše. Jeho oblíbená, ale dostal ji málo kdy. Už teď v puse cítil slast rozpuštěnýho másla s grankem. Venku už jen poprchávalo. Šortky už se nelepily a dýchat mohl zase hluboce. A od té doby v jejich rodině neřekl bořce jinak než hromotluci zase pijou šampaňský. A kdykoliv se pak spustila další bouřka, Tonda neomylně přiběhl za maminkou, vtiskl jí do ruky dřevěnou vařečku a vyžadoval: Mami, řekni zas těm bohům, ať přestanou s tím nesmyslem. A pokaždé se u toho spolu smáli. Příběh skončil, ale zábava může pokračovat. Na www.terapohádky.cz na vás k vytištění čeká kouzelná postavička, do které si děti můžou namalovat svoji vnitřní bouřku. Kde v jejich těle bydlí to napětí? Kde se schovává klid? Totiž když něco, co je neviditelné, dostane barvu a tvar, může se nám hodně ulevit.